Paša! Ahojte, já jsem Patrika. A čo sa poprvýkrát vám ukážu. No to si nevšímajte. Tak, tu jsem. Doufám, že dáte na toto video tak aspoň 1,5 lajku. 1,5? A pár komentárků. Tak třeba 1. A doufám, dejte jí odběr. a doufám, dajte mi aspoň jeden jediný odběr. Budu strašně ráda, urobím speciál za 2 odběrateli. Dobře? Budu tam moji kamarádi. Český. Tátok, potom další, o které jsem natočila video. Mojem trošku praštěném ptákovi. Nevšímajte si ho. Takže ukážu vám ukážu vám mojeho nového ptáka. Poznat. Není to tam vidět, imbecile. Poznáte nové video od Goga, jak ukazoval štěňátka? Toto je můj ošklivý vtáček. Prostě by se mu nedávala. Chalan. Prostě mu radši nedávat. Takže doufám, že dáte pár odběrů, potom robím speciál s tuto kamarádku. A čauky, mňaučky!